Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Kosmý den je krátký film, který pojednává o cestě za svobodou, bych já řekl. Je to o dvou teenagerech, kteří se rozhodnou utíct z náboženské sekty. Zdravím, bratře. A zkusí objevit svět vlastně na vlastní pěst. Vidět někdo? Ale zjišťují, že vlastně možná nejsou úplně připravený na realitu toho, co je čeká za hranicemi týhletý jejich skupiny. Doufám, že jste nerozmyslel. Je to námět, u kterého jsem se inspiroval vlastně i velmi blízkými lidmi mě, jelikož někteří z nich jsou součástí právě takové vyhraněné náboženské skupiny. Příběh filmu Atestace vychází ze skutečné události, která se stala v roce 2017 v Pardubicích. Volejte primáře. Kdy tehdy osmiletý Adam Vyčítal podstoupil zdánlivě banální zákrok operace krčních mandlí. Po němž v podstatě vykrvácel a upadl do bdělého takzvaného vigilního komatu, kterém je dodnes. Musíme tady baráku někoho sehnat. S mým bratrem, který je scénárista a lékař, jsme se rozhodli, že by to stálo za zpracování. Máte puls? A tak jsme se rozhodli vyprávět to z perspektivy mladého lékaře, kterému se velmi podobná situace stane při jeho první noční službě. Zdá se, že vydrží. Je to film o kamarádství a jeho hranicích. Příběh tří holek, které spolu vyrůstávají na malém městě, které jedna z nich dostane šanci dostat se ven. Volali z toho castingu, mají po mně zájem. A splnit svoje sny. Dvě. Musí s tím jak vyrovnat. Kiki, tak nebuď naštvaná. Příště to určitě vyjde. V roce 2020 přečetla jsem článek v novinách o tom, že dvě kamarádky rozhodly se zabít svoji třetí kamarádku jenom proto, že byla hezčí a prý se nad nimi vytahovala. Já budu totiž modelka. Český lev 9. března na ČT1.